Dámy a pánové, chábr, teda ne chábr, chábr je furt někde zalezlej v noře, ale jeho sestra, jo, chábrová sestra, Anička, ahoj, já se jmenuji Anička, úplně první věc týhletý holce, jestliže chceš působit seriózně na lidi, kterým chceš něco vysvětlit, tak nemluv furt o jednom tématu, nekoukej na to, pečko, nekoukej na to pečko, nebo budeš mít chlupatý ruce. A v druhé řadě nepředstavuj se zdrobněle. Pojďme se na to podívat. Takže se koukáš na fotografie, ale nejseš si úplně jistý, jestli bys to už měl řešit. Jestli... Já jsem si jistý, absolutně v klidu, vším. Nemusím řešit nic, ono se to za mě vyřeší samo. Stačí, až vyždímám kuličky do sucha a hned bude líp. se náhodou nejedná o závislost. A proto bych ti dneska ráda prozradila, jak se taková závislost projevuje. A jak jsem to vlastně zjistila já? Hele, uh, holka zlatá, já to chápu. Já to chápu, ale možná, že až někdo pořádně obtáhne, tak ještě se budeš potom chovat jinak. Zatím na mě působíš jako utáplá holka, která je hold, taková jako nesmělá, chtěla by, ale neví, jestli může, a tak dále. Takže jmenuji se Anička. Jsem... To jsme moc rádi, že se jmenuješ Anička. No. Jmenuji se Michal. Jmenuji se Ana. Jmenuji se tak a tak. Prostě hej, chceš působit seriózně? Tak seriózně vystupuj. Na self-improvementu už přes rok. A... Mm -hmm. a furt se naučila říct normálně solidně, ahoj, já se jmenuji tak a tak. Za rok. A něco. Pomáhá mladým mužům s jejich vlastním seberozvojem. Počkej, ty jako holka pomáháš mladým mužům s jejich vlastním seberozvojem. Hele, když to obšahneš od Hamzy nějaký na keci, tak to není pomáhání s vlastním seberozvojem. To je pomáhání s vytvářením těch mindráků. To je vytvá pomáhání, vytváření pocitu viny a tak dále. Absolutní nesmysl. A to konkrétně si jich závislostí na fotografii nebo mastofaci. Ale ještě než půjdeme dál, tak bych jenom rád... Mimochodem upozornil, že Anička je jedna z lidí, která tvrdí, že když si uh, vyleší štikadlo až pustí slzu... Tak to nemá žádný benefit, žádný přínos. Je to prostě absolutně zbytečný. E, vynecháme ten fakt, že už jsem na to měl jedno video, že přínosy jsou obrovský. Srovnání krevního tlaku, srovnání e, hladin hormonů, e, uvolnění e, přebytečných pár, <laughs> chápeme se, a e, srovnání jako spousty hladin. Je to obrovsky důležitý. Jo. A u mužů ještě dbejme na to, že je tam riziko e, raka prostaty. Máda řekla, že pokud se cítíš zmatený, máš nějaké otázky z mých videí, nevíš, co dělat. Ne... Mám otázky z tvých videí? Dobře. Víš, jak to dělat, jak se tady té závislosti zbavit. Cítíš se tak nějak ztracený ve všech těch krocích a fázích? Já se začínám cítit hodně ztracený Aničko ve tvé tvorbě. Možná se v ní cítím ztracený vyzneš ty sama. Pokud to na tebe sedí a chceš i moji osobní pomoc, tak vytvořila jsem velký školení starma, kde jsem pokryla nejčastější dotazy a velmi detailně vysvětla každou fázi tady toho procesu zbavování se závislosti na fotografii nebo... Mimochodem, Anička taky vytvořila placený kurz a věřte tomu, že je hodně drahej. Ta holka si nestydí říct o prachy, jako... Fest? ...nebo obojím. Jedná se o novinku, takže hned teď klikni na první odkaz v popisku. Je... Odolal jsem pokušení kliknout na první odkaz v popisku, ale dobře, OK. Já to zkusím. Já to zkusím, první odkaz. Snad jediný odkaz, ne, ty Školení od Aničky zdarma. <laughs> Aničko. <laughs> Já nevím, no, ty chci pomoc od Aničky. Jako, víš, že Anča Dlaňová, víš, co je Anča, ne? <laughs> Dost nešťastně zvolený. Asi bych si vybral jiný profesionální jméno, třeba Šarlota Hlubokokrká. Nebo tak. Ne, to je zesměšňování a strapňování, promiň Aničko, promiň, promiň to nebylo vtipný. Je mi jasný, že si teďka myslí, že jsem holka, že ti s tím problémem nemůžu pomoct, že o tom nic nevím, ale Pravda je taková, že já přesně vím, čím si procházíš. Jo, ona to přesně ví. Anička totálně nemůže e, cítit a chápat, čím si kdo prochází, protože aby třeba psychoterapeut nebo psycholog nebo psychiatr chápal, čím si kdo prochází, tak to chce hodně zlouhavý proces zjišťování, zkoumání, diskuze, rozebírání, ale Anička to ví na první dobrou. Moc ti stojí, co? A moc leštíš, co? Já jsem byla úplně v té stejné situaci jako ty. Počkej, Aničko, ty zněla péro? Anička byla kluk, hej, Anička je chábr! Anička je chábr, čet, tak tohle ne, tohle ne, to je úplně jasný, Anička je chábr, jo. Ona byla v úplně stejné situaci. Chábr vyřešil svou situaci tím, že se sebe nechal udělat holku. Anička. Tak to mě normálně posol a zasaď. Celkem, kdybych to měla se číst, tak jsem byla čtyři roky závislá na fotografii, takže přesně vím, co tě drží zpátky, přesně vím, čím si procházíš a jak se cítíš a... Ne, nevíš, totálně to nevíš. Opravdu věřím, že ti můžu pomoct. Kromě toho, tak nejsi první, komu se tu snažím pomoct. Tady na obrazovce uvidíš názor ostatních lidí. Viděl jsem tvoje videa na YouTube, náhodně mi odporučilo... A já, já, no, já nevěřím tomu, já fakt nevěřím tomu, že čistě náhodně ti vyskočí jako doporučený video, video, který má sedm views za jeden den. Tomu fakt nevěřím. Už se mi konečně podařilo překonat a vím, že se k tomu už nikdy nevrátím. <laughs> Takže pokračuj v tom, co robíš. Minimálně jeden život si už zachránil. Ano, protože leštění tyče a koukání do pče tě zabije. To tě odžije, to tě zničí. <laughs> Anička zachránila život. Dobrý. Roman. Potýkal jsem se s problémem. Hej, proč jsou tam sami Slováci? Můžu vědět? Můžu, můžete mi chat říct, proč jsou tam sami Slováci? Moc ti děkuji, Aničko. Ne, dobrý, je tam jeden těch, tak je to zajk. Vůbec nevadí, že je to video tak dlouhé. Myslím, že to bylo potřeba, aby obsáhlo všechno. Ještě jednou moc děkuji, pokud by s něčím potřebovala poradit, pokud by s něčím potřebovala poradit do zvuse. A tady Toubí From USA, bra! Jo, international Anička! Kterým jsem před tebou pomohla, který jsem koučovala, se kterými jsme si volali, nebo se kterými jsme si psali, tak si to můžeš zastavit, ať víš, že nejsem amatér. Tak... <laughs> Hej, sorry, ale jako tohle mám brát fakt seriózně, Anička není amatér. Mohla bych vidět Aniččino i čo? Že jak jsem teda vlastně zjistila, že se v mém případě jedná o závislost na pornografii a masturbaci, no ono to bylo takový komplikovaný. Před rokem jsem začala... Je, jak, je, jak je to komplikovaný? Co je komplikovaný? Jak zjistíš, že si závislý na péčku? Čumíš na něho furt? To celý. Co je komplikovanýho na tom? self-improvement, někdy o letních prázdninách a chtěla jsem kompletně změnit svůj život, překopat to, zlepšit to. Chtěla jsem být jiná. chtěla jsem být lepší... Byl jsem strašně ambiciózní a chtěla jsem odstranit veškeré špatné návyky, vytvořit si nový, vybudovat si disciplínu, vydělávat si online, všechny tyhle ty věci a hodně jsem poslouchala Hamzu tou dobou. Ne, no tak ne asi. Hodně jsem poslouchala self-improvement youtubery a všechny ty podcasty a tak nějak Hamza začal mluvit víc a víc o tom, že koukat se na grafy, když jsme na self-improvementu, že to není úplně v pohodě. Hele, ale Hamza je taky muslim. Pro něho vůbec není v pohodě koukat se na péčko. OK? To bychom si jako měli v prvé řadě uvědomit. Že vám bude vysvětlovat, hele, to bude ta skvělá indoktrinace, víš? V naší víře je to zakázaný, takže vy se na to taky nedívejte. Ne, je to špatně, očernuje tě to, špiní to tvou duši, špiní to tvý tělo, špiní to tvý srdce. Všecko tě tam špiní, Hej, mě je normálně úplně jako líto, mě samotného je mě líto uh, a mě je líto i těch holek a lidí vůbec, že tady Hamzovi, borcovi, který uh, má v základu svoji víry, že nesmí pohoňkávat. Cpe to ostatním. OK, hele, je strašně v pořádku cvičit. Je strašně v pořádku dělat si time management. Je strašně v pořádku i vizualizovat, přemýšlet nad tím, jak co chceš udělat. To všechno je hrozně OK, to je výborný, to je fantastický. Ale Ježíši Kriste, Jsi, že budeš chodit s přetlakem, platí jedno pořekadlo. Nejde to ven, jde to do hlavy. A jakmile to jde do hlavy, začneš vymýšlet totální nesmysly. Ale totální blbosti, jo? Anička by toho možná mohla být i jako takovým dobrým důkazem. Že to regulární závislost, že to není to, co by měli lidi na self-improvementu dělat, že to není normální, že to dělají všichni průměrní lidi, že prostě my jsme lepší, že bysme to neměli dělat. Jo, vy jste lepší lidi, aha, průměráci si to dělají, ale my lepší lidi, my lepší lidi, ty vole. Co to je? Hej, to je normálně sektářství tohle To je úplně normálně regulérní záběr do sekty. My jsme lepší lidi, my bychom to dělat neměli. Je to normální lidský put, Aničko. Smíš se s tím, proboha, prober se. OK, pravda je. Jedna pravda je, všeho moc škodí. Bejt nějaký týpek nejmenovaný a chtít to 15 krát za den je fakt přepal. No, no offense. Bejt nějaký nejmenovaný týpek a udělat si to 15 krát za den navíc k tomu. Tak to je tak na utrhnutí, to je fakt přepal. Jo, jako to je, to je špatně. To je hodně špatně. Ale pro boha, jednou za den, jednou za dva dny je úplně normální, poslouchej svý tělo. Ono ti samo řekne, co potřebuje. Jo? Hamza řekl, že my jsme lepší lidi. Hej, tak se mě normálně úplně... <laughs> bych ji nejradši vysmál a strapnil. Aničko, nejsi lepší člověk. Si stejný člověk jako všichni ostatní. Naopak, vzhledem k tomu, že máš 8 views a 560 odběratelů za víc jak rok dělání videí, nebudu se ani koukat, na to, a jak dlouho vůbec ty videa děláš celkově, ale za víc jak rok nazbírat 580 odběratelů a mít 8 views, dobře, 8 views za den, to je fakt zlo, jo. A tak nějak jsem si začala uvědomovat, že já vlastně nemám moc pocit kontroly, vlastně je to skoro každodenní návyk a připadám si, že moc kontrolu nemám, ale tak nějak jsem si o tom nic nemyslela, ale jenom jsem si říkala, OK, tak já teda přestanu, má pravdu Hamza, měla bych ho poslouchat. A tak jsem se pokoušela... Hamza má pravdu, měla bych ho poslouchat. Hele, víš, možná, že kdyby tam byl celý start té motivace takovej, že já to chci udělat. Proto a proto a proto. Ne protože Hamza má pravdu, ale třeba proto, že chci mít sama nad sebou kontrolu, tak už bych to bral jako nějaký validní argument. Ale říct to proto, udělat něco, protože Hamza to řek, hej ty brdjo. Buď ráda, že se nedostala do toče modré verliby. Ver, to fakt buď moc ráda. Protože prostě jsem to udělala jenom proto, že oni mi to řekli, že to mám udělat, ty. A přestat. A to byl ten moment, kdy jsem si uvědomila, že jsem tak nějak závislá. A říkala jsem si, OK, tak do týdne mám hotovo, prostě přestanu, mám silnou vůli, <laughs> to zvládnu v pohodě. OK. Jenomže ono to nešlo. Moje nejdelší strik tak byla dva týdny, ale prostě dál mi to nešlo. To už jako ale není OK. Hele, jako, hele, dobrý, držet třeba strých pět dní, tři dny, si řeknu prostě jako nope, týden, to všechno je dobrý, ale jít dál a hrotit to, Aničko, seš mladá holka. Až ti bude 18, až tě fakt někdo obtáhne, ať kluk nebo holka, pořádně někdy to udělá, tak zjistíš, že tohle toto celé, co vykládáš, je totální blbost. Dal jsem to pořád kazila, nemohla jsem se přehoupnout přes ten druhý týden a Nějakým zázrakem se mi snad jednou povedlo dostat se na 20 dnů, ale nějak to prostě nešlo dál. Cítila jsem se zasekla. A to byl A to totiž tím, jak to říkal Chábr. Víš ne? pokouší tě tvá pravá ruka, utní. pokouší tě i levá. Řekni kamarádovi, jak ti utne. <laughs> Chápeš? Ne, prostě Aničko, je to normální lidský put. Máme rozmnožovací put, já nevím, vy nejste normální s tím To Ten moment, kdy jsem si začala říkat, jaký jsem závislá, že nemám kontrolu, že je něco se mnou špatně a všechny tady ty věci. Takže takhle nějak jsem asi zjistila, že jsem závislá. Jenomže když se na to takhle koukám zpětně, tak to není vůbec přesná definice závislosti, že mi prostě nešlo přestat. To je, vlastně to nedává smysl, protože já jsem mohla přestat. Jediný co, tak jsem prostě potřebovala jiný mindset. Přemýšlela jsem, Hně ty závislosti špatně. Mně dětí hrozně líto, víš. Protože jsem necharismatický, nevýrazný typ, ale chtěl bych být charismatický a výrazný typ. Co udělám? Přestanu leštit, přestanu vole, mastit, přestanu prostě žmoulat tykadlo, přestanu nadávat, na, nadávat berušce. To z tebe lepšího člověka neudělá. Lepšího člověka z tebe udělá to, že si vypěstuješ návyky denní rutiny. To určitě. Ale vypěstuje to zároveň s tím s tebe takovou jako systémovou ovečku. Jedu v rutině. Pum, bum. Jak vlak po kolejích. Statický, nehybný, neměný. Kam se chceš potom posouvat? Víš, jako bortit svý limity, překonávat se, dělat něco líp, zkoušet stíhat víc věcí, být výkonej, zároveň s tím se zkoušet otáhnout co nejvíc od stresu a zkombinovat to, nenervit se a zvládat hodně věcí a tak dále, to je zlepšování. Přestat dávat rukodílo je tak maximálně to, že se u toho nervíš ještě víc u všeho. Ale seš v kontrole, seš v plné kontrole. Máš kontrolu. To je prostě taková blbost. Já nechápu, jak jsem mohl dozrát úspěšného podnikatele. Podnikám 21 let, takže asi jsem úspěšný podnikatel, že jo, jinak bych už dávno zkrachoval. Jak jsem mohl dozrát v úspěšného podnikatele, když mě v životě nenapadlo si dát pauzu od toho života, který se týká tady toho nádobíčka? Chápeš? Jak jsem to mohl zvládnout. Já jsem podle Aničky měla být vyhořelá troska dávno na smetišti. A ku podivu nejsem, ty jo. Hm, Myslím si, že nemám kontrolu, ale to nebyla pravda. Celou dobu jsem měla kontrolu. Byla to jenom preference. Takže jak teda vlastně poznáš, že jsi závislý na pornografii nebo masturbaci? No tím, že se ti tak nějak zužuje ten okruh těch věcí, co tě baví, co ti přináší radost, co tě uvolňují, co dělají tvůj život snesitelný, co dělají tvůj život hezký. Holka zlatá, co ty máš problémy ve svém věku ze snesitelností života? Práce, žádný problém. Škola, Jasně, pár hodin denně, trošku se učit. Jinak máš furt vegáč. Kde máš problém se snesitelností života? Hláš, budeš chodit do práce a budeš makat. Budeš si platit účty. Budeš muset prostě nějak uživit sebe a svoji rodinu. A budeš prostě muset nějak fungovat. Pak teprve zjistíš, co to je snesitelnost života. Pak teprve zjistíš, jak miluješ pátky a nesnášíš pondělky. Jak ráda si někam s někým vyjdeš ven. A jak ráda ve finále budeš sedět někde chluku v klidu v koutě a jenom tak ležet a číst si knížku. Tyhle ty problémy bych chtěl, ty jo. Takhle nějak bych to asi definovala. Jedná se prostě o preferenci, která může být různě silná a od toho se odvíjí ta síla té závislosti, ale říkat, že závislost je nemoc, že se neovládáš a že to napadá mozek trvalého mění, že ti to prostě krade schopnost se rozhodovat. Tyhle ty věci nejsou pravda. Ta definice té závislosti je fakt jednoduchá. Jedná se prostě jenom o preferenci něco dělat. Hmm. Užívat nějakou druhou třeba. To je, to je panečku náplň. Hele, být na něčem závislej, to je skvělý, no. A jedná se o takový postupný zužování toho okruhu věcí, co ti přináší radost, co dělá tvůj život hezky. To... Holka, ty vůbec nevíš o závislostech vůbec nic. Uh, lidi závislí na návykových látkách, ne, že se jim zúžuje něco, ti udělají první poslední k tomu, aby se, proto, aby se dostali k té návykové látce. Doslova. Doslova první poslední. Já vám teďkom řeknu jedno takový dobrý moudro k tomu koukání na péčko a k tomu sebeukájení. Je v pořádku, když jsi vzrušený a jdeš si to udělat, a pustíš si k tomu tu produkci dospěláckou. Je strašně špatně, když si pustíš dospěláckou produkci, aby ses vzrušil, a teprve potom si to uděláš. To je hodně zlý, to je hodně špatný, tam bych to řešil. Ale pokud e, nemáš problém e, tak nějak jako dokončit to dílo vzrušení sám, bez toho, bez té dospělácké produkce, tak to prostě neřeš. Vůbec takový lidi neposlouchej. Jo, to je prostě, to jsou, to jsou keci kolem ničeho, hlavně, že je tam ta dramatická hudba v podkresu. A holka v životě dokázala to, co dokáže i dál do budoucnosti. Nic. Tak nějak bych to definovala. Ono ten důvod, proč ta závislost není nemoc, tak je to hodně rozsáhlý téma, o kterém bych tady mohla kecat hodně dlouho, ale úplně bezkratce, ty závislosti jsou postupný. Lidi postupně přidávají, postupně zvyšují tu dávku, tu frekvenci, prostě navyšují to, zesilují svoji preferenci, ale kdyby to byla nemoc, tak jo, jasně, možná se někdo snaží získat aktivně chřipku, aby se vyhnul škole, ale... Jako fakt? OK. Snaží se někdo aktivně spát do sebe karcinogeny, jíst nezdravý jídlo, pít z plastových lahví a nosit oblečení z polyesteru, aby dostal rakovinu. Z oblečení z polyesteru dostaneš rakovinu? Hej, já spíš dostanu rakovinu z těchto těch keců, jo. Jinak ano, vzhledem k tomu, co nám servírují za potraviny, vzhledem k tomu, co máme ve vzduchu, a vzhledem k tomu, že je absolutně in neřešit klasický pyro tak těch rakovinotvorných zdrojů kolem se máme víc než dost. Že jo, Aničko, je to normálním cílem člověka zkracovat si život. Je to absolutně běžný, ale že by člověk měl dostat z polyesterových rakovinu, tío, to je hustý, to je pro mě zase jednou novinka, to je taková chábrovina, tío. Až na tu hrstku divných lidí, co má divný nápady, tak nikdo takovej není. Doslova jsem si jistý, že polyesterový hadry nosí skoro všichni, včetně tebe. Něco na sobě z polyesteru budeš mít. To nebude všechno bavlna. Že jo. Že jo. A nemůžeš mít vždy na sobě jenom bavlnu. Třeba při cvičení je bavlna jedna z vrstev jenom v rámci sání potu a odvádění potu, že jo. Závislost prostě není nemoc, kterou se snažíme aktivně získat. Je to preference, kterou si aktivně budujeme. Takže v tom je takový hlavní rozdíl, ale fakt bych o tom tady mohla kecat mnohem týl preference, kterou si aktivně budujeme. Ha? Závislost se si dáš dobrovolně získat. Co to tady gigláš? Ty co to je za blbost? Aničko, no tak. Závislost si jdeš dobrovolně získat. Baví tě to, koukáš na to. Neděláš to, protože ti někdo dal kvérak hlavě. Neděláš to proto, že si řekneš, a jo, já jsem zapomněl, z jaké ty jsi generace. Já jsem zapomněl. Hodně volného času, málo vytížení, žádný koníčky. tak se se a přečíst si aspoň knížku, to ne. Takže co budu dělat? Mm, znudy si to půjdu udělat. Ale nejsem zrušený, to nevadí, pustím si péčko. To dává logiku, že? Běž radši ruba dříví, běž radši dělat něco užitečného. No a teďka se možná ptáš, jak se teda takovýhle závislosti zbavíš. Jde o to, že musíš změnit tu preferenci. Jestliže to není nemoc, jestliže to je jenom preference, je to jenom volba, kterou pořád děláš dokola, protože v tom vidíš nějaký smysl, pak musíš změnit něco uvnitř. Musíš změnit to, jak přemýšlíš. Utrhni si ho. Aha. preferenci. A tohle to je fakt komplikovaný proces a asi nepůjdu úplně. Takže ta... prostě mi chceš říct, že svoji závislost na koukání na péčko, na dospělářskou produkci a na hoňku u toho mám změnit na jinou závislost. Tak Takhle to říká Šaničko. Mám prostě přetvořit tu závislost jednu na závislost jinou. Ty brďo. Okay. Co je důležitý, musí to být dobrovolně. Ty nesmíš měnit preferenci na základě názoru ostatních. Ty nesmíš měnit preferenci. Aktuálně nám, nám cpeš svůj názor, že nemáme pohoňkávat. A snažíš se lidem vysvětlit, že by to neměli dělat. Takže to tady někde nesedí. To tady někde trošičku neštimuje, Aničko. Hele, ty když mi budeš říkat a vezpeš mi svůj názor, tak uh, jako co? Tak jako uh, já to nebudu potom dělat na základě názoru někoho jiného. A když já si řeknu, aha, hele, dívej, já jsem asi závislej. Ta Anička mi to ty, ta Anička mi otevřela oči. Tak si mi doslova vecpala svůj názor. Ale budeš mi říkat, že tím tvým názorem se řídit nemám. Aha, takže vlastně závislej nejsem, takže Bodat na to, jedeme dál. Z toho, že teďka každý den se koukáš na grafy, že to přehodíš na abstinenci, jenom kvůli tomu, že to Anička říkala, nebo že to říká společnost, nebo že to říkají nofap youtuberi. Musíš se rozhodnout ty sám, co je pro tebe ta nejlepší možnost a pokud pořád relapsuješ, tak očividně je... Ten relaps je skvělej, skvělý slovo, tyjo. Prostě pokud pořád roníš slzy. Pro tebe ta nejlepší možnost relapsovat takhle často. Pořád pokračovat s tou závislostí. Já ale víš, jaký budeš na zápěstí a předloktí, ty jo? V tenhle moment ti to prostě připadá jako ta nejlepší možnost, proto to, to pořád děláš. Tím pádem ty nesmíš poslouchat ostatní lidi, kteří tě nutějí přestat, protože pokud... Tak jo, Aničko, měj se hezky, čau, čau, čau a s Bohem. vystraší, že <laughs> prostě dostaneš erektilní dysfunkci, že ti to zničí vztahy, všechny tyhle ty věci, tak... Ty je mě 46 let. A v životě jsem si to udělal, myslím, víckrát, než Anička zvládne říct slov ve všech svých videích. A rektilní dysfunkci nemám. Čím to je? Hele, víš, čím to bude? To je totiž tím, že koule nejsou mídlo, aby se vyplýtvaly. To je tím, že pošťák není napět použití a pak nahození do smetí. Aha. Wow. On si fakt myslí, že ona, ona si fakt myslí, že se to vyplýtvá. Že jako že třeba pipík má tisíc použití a pak jsme skončili, tak v tom případě já už asi teda foukám jenom prach jako píchavka, tyjo. ty. ty, ty brďo. Bude to fungovat pár dnů, ale dlouhodobě jsou naše činy motivovaný benefitama, ne tím, že se něčeho bojíš, že se chceš něčemu vyhnout. Prostě dlouhodobě jsme motivovaní těma benefitama té dané možnosti, a proto je strašně důležitý se svobodně rozhodnout, aby ti to fakt připadalo jako ta nejlepší možnost. No a zrovna hoňka má jako dost benefitů. A tohle to je právě něco, co jsem pokryla v tom školení, protože spoustu lidí se mě na to ptal, spoustu lidí bylo... Mě by zajímalo, kolik lidí? jste, 16, 17 let? Nakoukánýho Hamzu a ostatní nofap, youtubery. Hlavně nofap je odnoží odnoží křesťanství, týjo, kdy prostě nějací extrémisti přišli s tím, že... Hoňka je špatná, budeš mít chlupatý dlaně a potáhneš do pekla. Pár pitomců se toho chytlo a přetavili to ve fakt kouzelnou věc, ty. Zmatených, jak to vlastně udělat. A nechtěl bych tady to video dělat na hodinu, abych to prostě nekecala strašně dlouho o těch detailech, o těch všech fázích, čím si vlastně musíš projít. Ale pokud o to máš zájem, máš ne. zájem i o moji osobní pomoc, tak hned teď klikni na první odkaz v popisku. Najdeš tam moje školení, kde ti všechno zodpovím a detailně vysvětlím. Takže doufám, že ti tohoto video nějakým způsobem pomohlo, že ti ujasnilo, jak to teda poznáš. Kdybych to měla schrnout, tak je to prostě celý o tom, že se ti tak nějak zužuje ten okruh věcí, co ti přináší radost, co tě zrelaxovávají, prostě připadáš si, že to... Popře... A ještě ty jsi nudná, ty vole, že bys mohla, kdyby byly závody v nudění, tak ty bys mohla normálně soutěžit v olympiádě za Českou republiku a měla bys nejspíš zlato. Aničko, první věc, je to fakt jako ohromová nuda. Je to fakt hromová nuda. Zkus být trošku záživná, aby tam měla i víc views než teď už 12 views, jo. Wow. Druhá věc. Hele, pokud budu chtít poradit s tím, že budu mít pocit, že jsem závislý, nejspíš půjdu za specialistou, nepůjdu za dětskem. Ono to potom dost zavání průšvihem. I když možná, že teď už mě dochází, jak jeden velký, nejmenovaný youtuber s knírkem a s muletem došel k tomu svýmu průšvihu. On prostě jenom potřeboval pomoct. On byl závislý a potřeboval pomoct. Nestudovaný specialista na to, jak se zbavit hoňkání. Klidně ji napište. Dej, napište ji, dejte se s ní do řeči, dejte mě vědět, jak to potom dopadlo. Hej Godwin, tak jsem si s ní písal a povedám ti ve reku frajer, Už nikdy nebudem hoňkat, lebo všetko má prešlo. Jsou drbnutý úplně, tyjo. Jen dohodím takovou drobnost. Někdo, kdo je fakt úspěšný a oblíbený, si potřebuje rušit dislikey. Jako really? Really? Někdo, kdo je oblíbený a úspěšný, by si měl uvědomit, že existuje něco jako zlatý řez u kamery. Třetina, třetina, třetina. Někde tady bys měla mít oči Aničko. Ne tady, pod půlkou celého záběru. Vypadá to jako, že si chceš hrát na slavný streamery. Hej, dáme RPčka dneska. Víte, jak to je ten můj slavný mím, ty. <laughs> jo. No offense. No offense. Všechno špatně. Všechno špatně. Aničko, kdyby si chtěla poradit s tím, jak natáčet, jak u toho vypadat, co dělat, napiš mi. Ne, radši ne. Napiš Robovi. Rob dies lot. Ten to udělá s tím, že tě u toho nevyhlásí. Ne, nic vezlím, nic vezlím, a toto prostě je... Víš, kdyby ta holka měla spoustu koníčků, spoustu náplní ve svým volným čase, náplní, tak by to s ní asi vypadalo jinak. Ale toto je problém dětí, které jsou nevytížené. Nebudu tvrdit, že je to nezajmem rodičů. Je to prostě nezajmem samotných dětí. Jo? Mají kuloví na práci, místo toho, aby v sednácti studovala, chodila do školy řešila si brigády, jo, měla nějaký koníček, tak už jí nezbyde čas ani na to natáčení těch videí, jo, asi tak. Takže erektilní dysfunkci zdár. <laughs> a se ještě víc, a pamatujte si, pitka není mídlo, aby se vyplýtvala.